podvečer, vítejte na Štěpánském kostele. Vítám vás všechny a vítám i Vox Bohemica na Zčáslavě. Tento koncert se měl uskutečnit adventní době. A se podařilo, tak se konáme v době Přeslava rušení. To je krásné a uslyšíme jar, ale to trvalo by bylo, když je zima, nemůžu připomínat na zim, ale věřím, že nás tak moc zahřeje. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
teďka nevíme, jestli čekáte na přídavek nebo nečekáte. Sami jsme z toho trochu zmatení, ale tak když už sedíte, tak my vám ještě něco rádi zopakujeme. A my dáme rychlou poradu. Zahrajeme vám úplně první větu, čím jsme začínali. Protože si ji nepamatujete už. My taky ne.